Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás u vašeho videa. Tady toto video bude konečně ten speciál za 100 odběratelů, takže snad se vám video bude líbit, dejte mi like a odběr, budu moc rád a nás mi to pomůže a můžeme jít na to. Zvolil jsem 1.8, protože je taková dobrá a hraje se mi líp než 1.21, když tak si tam někdy něco zahrajem. No, takže jdeme zrovna na ty minihry. Budou to minihry jakoby jedny z nejslavnějších a jsou fakt dobré, můžeme jít na to. Začínáme MLG Rushem. Takže tadyhle z týpka parazit asi avkoval, no takže asi ho jdeme rozbít, protože chci. No a takže tadyhle se mi to docela povedlo, už jednou, ale teď se mi to povedlo do docela dobrý kláč, takže jo, povedlo se mi to. No, takže tady jdeme zase rozbít, tady jsem se zachránila, tady mě hodil, takže no. Jo, takže tady se mi ho povedlo zase shodit, tak, nice, zničíme ho. No a tady jsem ho hezky zhodil a zničil jsem ho další postel. Takže jdeme k němu zase. Teďkom se mi povedl dobrý kráč, to zase, že jsem ho zastavil a on neměl jakoby šanci utíct, takže to bylo dobrý. Teďko mě ale sice zhodil, to bylo zase k ničemu, no nevadí, jdeme k němu znovu a jako už jsme v podstatě vyhrali, takže ano. MLG je docela dobrá věc a klidně i doporučuji, jsou i horší hry na nervy. Jo, teď jsem ho zadil a zničil. Jdeme na další hru. Teďkom to je hra o tom, že rychle stavím, ale to jenom s jakoby jedním hráčem proti mně. No, takže tady jsem to stavěl, jednou jsem sice spadnul, ale jako jo, jde mi to docela dobře, neumím zase ty nejlepší bridge, protože taky jsem docela začátečník a nehraju moc jabu dlouho, jak asi můžete vědět. No a porazil jsem ho. Teďkom tu máme ale trošku speciální. A to, že jsme vlastně z několika tisíci hráčema dokonce a prostě se tady bojuje o to, kdo to nejrychleji zvládne 32 bloků. No jak můžete vidět, tak jsem dal 14,8 a jako jo, povedlo se mi dát o 1 sekundu míň, což je docela dobrý, takže a teď jdeme na sumo, jo, jako je to docela hra na nervy a občas mě z toho i bolí ruce, takže teď jsem ho hezky vykombil, šel do voidu, tak musím uznat, že jako tady tento typ víceméně aktoval nebo vstal, nebo nevím co dělal, jo, ale teďko se mi to zase povedlo, ale jsou i lepší hráči, ale teďko jsem zvládl jakoby fakt docela dobré kombo, musím uznat. A jako jo, šlo to. Takže vyzkoušejte to. No, tak teďko jsem zase kombo, no a teďko zase aktoval. No a už jsem si myslel, že ho jako zničím, ale on prostě skočil sám, no. Takže no a jako další hru tu máme Skywars. Ano, je to docela dobrá hra, ale já ji moc nehraju, takže tady jsem naučil věci, aby jsem vás zbytečně nezdržoval, tak dal jsem si nějaký armor, akorát nechápu, co se to stalo za glitch s těma poutama, takže je zvláštní, že jsem měl 5 bod na sebe, no, jako jo, dobrý, víceméně to bylo docela dobrý, akorát týpek přede mnou, no uvidíte. No, takže tady jsem šel, no, on to vzdal, protože jsem myslel, že ho vyknakuju do voidu, tak teď jsem to tak skočil, dobrý, kontroloval jsem si zbytečně, ale jako jo, teďko mě docela zadnal do pavučin a už jsem si myslel, že to je můj konec, protože to dal TNTčka, ale měl docela dobrou sekirku, přes ji asi enchantoval, ale hned se dal do toho, do pavučin, takže mu to bylo zbytečně a teďkom jsem ho zhodil do voidu. Takže ano, zase jsem ho zabil, ale bylo to easy. No a jako další minihru máme Bed Wars Training. Ano, je to docela dobrá minihra, je to podobné jako Fireball, akorát to nemáte Fireball. No, takže jako je to docela malý bed limit, jako chápu to, určitě ty servery jsou obří, že, ale tak jo, dá se to i s tím. Bylo by lepší vystavit více do hora, ale jo. No, takže teďko mě zhodil, tak teďko jsem ho zhodil zase já. No, teďko jsem zničil jeden blok a povedlo se mi ho naštěstí vyknokbackovat do voidu, takže jsem měl aspoň klid. A takže jsem ho zničil postel, tak a měl jsem ho vyknokbackoval do voidu. Odletěl docela daleko. No a jako předposlední minihru tu máme Fireball. Ano, je to docela slavná minihra, pro mě je to asi ta nejlepší, protože jsem za ní dokázal dát nějakých asi 600 minut skoro, ale to je docela hodně.
Jo, takže už to hraju nějaký ten 3/4 roku a je to docela dobrá minihra. Já mám radši na Switchku, někdo zase na teďka 21, no takže teďka jsem hodil do Voiduse, no a teď tu borec chtěl zničit mojí postel, takže jsem ji znovu zastavil, no takže jsem ji zastavil, absolutně nevím, kde se schovávala, zničili se tam objevil, chceme zničit, takže já jsem ho tak hezky vyzoval, že on mě ani nemítnul. No a jako poslední minihru máme No Debuff. Asi to čtu dobře, nebo ne, jako omlouvám se, jestli to čtu špatně. No, takže tady jsem ho hitovala, dal jsem mu tak dobré rychlé kliky a komba, že jsem ho normálně poměrně i rychle zničil. Takže dal jsem si max 2 healy a už jsem ho zničil. No, takže toto bylo všechno, doufám, že se vám moje první video z 11 líbilo, dokonce se mi tady toto video podařilo získat další rank a to jsem hrozně moc rád, takže jestli se vám video líbilo, budu moc rád za odběr, ten mi hodně pomůže a když tak i like. Uvidíme se u dalšího videa, nashledanou.